Tak, až to začne. I králové jdeme k vám, štěstí zdraví vyčujem vám. Štěstí zdraví, dlouhá léta, my jsme tam přišli zdaleka. Velká je cesta naše, do Betléma mysl naše. Tomášku. Ty černej stojíš vzadu, vystupuješ na nás bradu. Já černý vystupuju a nový rok vyšuju. My taky vystupujem a nový rok vyšujem. Bychom přes rok zas k vám přišli a ve zdraví vás tu našli. Zůstávejte s Pánem Bohem a na věky věků. Amen.